Atmosféra jako na Tour de France? To je oderská mlýnice Veolia seriálu Kolo pro život. Šlápněte do pedálů v novém areálu Hay Park v Košovicích. Ten bude hostit kultovní závod, který se jezdí v seriálu od roku 2001. Nohy každého bajkara jistě ocení, technické pasáže s kořeny a blátem na závodních trasách B a C. Srdíčko zaplesá na kopci mlýnice, kde si každý závodník bude připadat jako na reálné Tour de France. Pro rodiny s dětmi je již tradičně připraven bohatý program, včetně Nova Junior Trophy a trasy D. Sobotou to ale nekončí. V areálu naleznete bobovou dráhu, lanové centrum nebo nadupaný bikepark, včetně největšího pumptracku v České republice. Takže do sedel a tenhle víkend si užijeme.